Pokud jste viděli moje minulé video, jistě víte, že toto je slibovaný zoom test. Toto jsou záběry z té nové kamery. Točím to v AVC HD. A jako první budu zaostřovat na tamhle tu anténu. Stabilizátor funguje dobře, si klepu. To je maximál. Tak je to docela daleko. Další bude trochu jasnější. Je to takový strom. Krásně zase funguje stabilizátor. Já si teď opravdu hodně klepu. Tak. Toto byl test kamery Canon HFR 306 a příště bude ještě noční test.